Otevřený okno je To nemyslíš vážně. Otevřený okno je neprší tam netaje nahlas je to hezky nej konec zábavy je už hudba je hezká Hudba je hezká. Vypadl mi zub zubková tě víla naštví Minecraftu si můžeš dávat bloky a vodu máme tam domečky, ale všichni lidi mě poslouchají pěkná hudba je všichni lidi mě poslouchají Budeš mať prúser, keď to začne baviť, kamo. Poslouchají,